Mám asi jeden zásadní dotaz, co se stalo ve třetí třetině, že se vlastně ta hra tak změnila a nechali jste se tam nasázet tolik branek. Tak těžko se to vysvětluje, my si to sami musíme rozebrat a hlavně se teda ujistit, že už se to nebude opakovat, protože takhle to nejde. Vlastně si myslím, že jsme tam dvě třetiny minimálně odehráli výborný zápas a bylo to jenom o těch šancích a potom ve třetí třetině, tak po tom třetím gólu se to úplně sesypalo a nechali jsme tam Pepu Kořenáře vykoupat několikrát, takže to se nesmí stávat tohle. Měl to nějaký důvod, nebo prostě jenom vám nevycházela ta hra, nebo tam prostě padly góly třeba Plzně, který vás nějak rozhodili? Nevím, nedokážu to vysvětlit, prostě se to stalo, musíme sami přijít na to proč a vyvarovat se tomu pro příště. Hlavním důvodem je ty neproměněný přesilovky, protože jich dneska bylo celkem 7. Tak to si úplně nemyslím, já si myslím, že naopak jsme byli takový pozitivní, že jsme se snažili od toho odrazit, protože i když jsme z toho nedali gol, tak si myslím, že ty přesilovky byly sehraný ve většině případů velmi dobře a tam to bylo občas trošku, nechci říkat o štěstí, ale možná i o té šikovnosti malinko, ale prostě to tak sešlo, že když už to šlo na bránu, tak Míra udělal dobrý zákrok a nebo jsme nebyli dost šikovní na to, aby jsme to prostřelili. Už od začátku utkání tam byla spousta šancí, hned první střídání, pak nějaká druhá, třetí minuta. Chyběla nějaká ta pověstná troška toho štěstíčka, aby tam něco za toho Míru Svobodu padlo? Je strašně snadný říct, že to bylo o štěstí. My se musíme zaměřit na tréninku na to, aby jsme ty goly dávali, protože vlastně už minulý zápas ve Vítkovicích to bylo s nulou, takže teďka vlastně, kdyby tam nepropadla ta střela tři minuty před koncem, tak je to další nula a tak to prostě nejde. Vlastně ty šance se dokážeme vytvořit, což je pozitivní, ale musíme zapracovat na tom, aby jsme je proměňovali taky, protože to pak dělá ten rozdíl mezi týmem, jako je Plzeň a mezi někým jiným, jako v případě Neška, mezi náma. Proto to byl specifický zápas, jaké to bylo hrát proti svým? Bylo to speciální, vlastně jsem tady teďka 14 dní, takže to je celkem čerstvý ještě. Nevím, myslím, že hodně kluků tím prošlo, prostě takový hokejový život a jsme profesionálové, takže musíme hrát za toho, kde zrovna jsme a já jsem se s klukama rád viděl, ještě za ním možná zajdu je pozdravit trošku, ale bylo to trošku speciální, chvílema jsem si říkal, jako, že by bylo blbý, kdybych nahrával bílejm, ale naštěstí jsem se tomu vyvaroval teda, takže tak no. Teď vás čeká olympijská přestávka poměrně dlouhá, takže jaký bude nejbližší program teď hráčů Dukly Hlava? Teďka tam máme nějaký volno, myslím si, že v pondělí potom se hlásíme na trénink. Dobře, díky moc. Ještě se na to musím podívat.